Olympiáda už je vlastně 20 let zpátky, tak jsem zvědavý, co dokážu ještě dneska. Box se určitě nezapomíná, ten pohyb a všechno, co k tomu patří. Určitě trénuji pořád, sice určitě ne v takové intenzitě jako předtím, protože když už mě to začne, jak se říká, bolet, tak se na to vykašlu. A ne, že prostě se budu přemáhat a rvá to tam prostě silou jako dřív. Moje silná stránka byla ta, že já jsem prostě něco chtěl dokázat a chtěl jsem vyhrát. To, že by jsem se nehejbal, že bych jakoby nesportoval, to si určitě představit nedokážu, protože to k tomu, ke mně to prostě patří, ten sport. Člověk se prostě musí hýbat furt, tak jsem zvědavej, co dokážu ještě dneska. Je to hodně podobný na nohách jako box. Když si vzpomenu na to, jak jsem musel dřít před olympiádou, tak jsem furt prostě trénoval, posiloval, boxoval, běhal.